Takže všem lidí, to jsem dnešního videa a dneska se projedeme tedy s Torkou na NC21. Tak pojďme na to. Zastávka jedna z nás. Příští zastávka je na Zdaveň. Příští zastávka je na Zdami. Takže lidi, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, značek a u dalšího videa. Čus!